V neděli 2. listopadu vypukl požár ve skladech společnosti CIUR, která sídlí na Vrábí v Brandýse nad Labem. Požár nám byl nahlášen v 19 hodin. Předpokládám, že ten čas vzniku nebyl příliš vzdálený, zhruba tak kolem 4 hodiny. Teď je druhý den ráno, jak se vlastně dařilo zvládat ten oheň v průběhu noci? Začátky byly poměrně složité, protože jednak byla tma, byl hustý kouř a špatný přehled na místě požáru. Postupem jsme si tedy vytvořili podmínky a teď je požár lokalizovaný do té míry, že žádné nebezpečí nehrozí. Společnost CIUR se zabývá výrobou izolací pro zateplování domů. Izolace se vyrábí z drceného papíru a tak není divu, že se požár ve skladech s tímto materiálem šířil nebezpečně rychle. Tak celkem tady bylo 23 jednotek, 107 hasičů a 8 lidí pracovalo ve štábu. Při zásahu nebyl nikdo vážněji zraněn, několik hasičů se však nadýchalo z plodin. Bylo ošetřeno přímo teda 5 zasahujících, byli to vesměs teda příslušníci hasičského záchranného sboru, jednalo se zejména o zasažení dýchacích cest a potom drobná zranění jako pohmožděniny a pak určitá vyčerpanost přece jenom byla. Zbytky požáru hasiče likvidovali ještě druhý den ráno. V současné době se provádí rozřezávání střešního pláště pomocí vysokotlakého zařízení Cobra a zároveň tímto zařízením se provádí rozstřelování zbytků hromad hořícího materiálu. Ještě v pondělí ráno odhadovali hasiči škodu na 10 až 50 milionů korun. Po důkladnější analýze se ale částka vyšplhala až na 90 milionů. Po předloňském požáru ve společnosti VDO, kde škody dosáhly stovek milionů korun, se jedná už o druhý podobný případ v průmyslové zóně, který se svým rozsahem také řadí mezi největší v roce. Snese tento požár srovnání? Samozřejmě snese. Co do škody, tak samozřejmě ty škody tady nebudou tak vysoké, ale co jde do vedení hasebního zásahu, tak ty podmínky tady byly daleko složitější. Pojišťovny budou určitě zvažovat pojišťování našich podniků v průmyslové zóně, protože, jak víte, tak je to vlastně druhý velký požár po 2 letech, takže máme tady na to trochu neštěstí. Příčiny požáru ve společnosti CIUR jsou v šetření. Ve hře je více variant, úmyslné zapálení, nedbalost či technická závada. Nedokážeme zatím ani typovat. Na místo byly vyslány skupiny, které se budou zabývat právě touto problematikou.